the side. Question is which side. Mr. Cow, is it to the left or to the right? Asking the cow. Všechny filmové nadšence vítáme u dalšího dílu filmových tipů. Dnešní pětici snímků otevírá hvězdně obsazené španělské drama. Příběh sleduje pět humanitárních pracovníků, kteří pomáhají ve válečné zóně kdesi na Balkáně. Jejich úkolem je vytáhnout mrtvolu z jedné z posledních studní, která zásobuje hned několik vesnic. Tato zdánlivě jednoduchá úloha se však kvůli souhře hned několika náhod stane téměř neřešitelným úkolem. Ale tato partička se jen tak nevzdá. Studenti z Pekingu budou vám pomáhat. A taky učit vaše děti čínsky. Dobrý den. Totem vlka je nový dobrodružný film, který vznikl z netradiční čínsko-francouzské spolupráce. Příběh se odehrává v dobách čínské kulturní revoluce, během které byli studenti z měst vysláni na venkov, aby vzdělávali izolované rolníky. Jedním takovým studentem je Chen, kterého nomádský způsob života a místní smýšlení okouzlí natolik, že se rozhodne odchytit a vychovat vlčí mládě. Jeho život se tak změní od základu. Vlci mě učarovali. Chtěl bych si chytit mládě. A pozorovat ho. Nesvěš, aby podělili. Pro je to chtár. Kudom do chtár. Hlavní roli v tomto hororu hraje mladá osamělá upírka, která se toulá po městě a nastoluje v něm pořádek podle vlastních měřítek. Jedné ponuré noci jí cestu skříží mladý muž, co by poslední obyvatel města. Ten upírku vytrhne z jejího temného života a vznikne tak velice zvláštní romance. Vizuálně výrazný počin je filmovým debutem iránské režisérky Anny Amirpourové. V českém dokumentárním filmu nahlédneme do života Libora Podmola, který je jedním z nejlepších závodníků ve freestyle motocrossu. Ten se ve svých 26 letech pokusí splnit svůj dávný sen, stát se mistrem světa. Snímek nahlíží nejen do zákulisí tohoto adrenalinového sportu, ale také do osobního života fenomenálního českého závodníka. Slunce svítí, ptáci zpívají, tak se usmívej. Jediný, co k tomu můžu říct, je hovno. Pětku filmových typů uzavírá české historické drama. Film se odehrává v poválečné době roku 1947. Mladý, talentovaný umělec Ivan Heinz zrovna oslavil 19 let. A tak není divu, že si užívá života plnými doušky. Mezi jeho hlavní záliby patří ženy, alkohol, cigarety a psaní poezie. Ivanův bohemský způsob života však naruší nečekaný střet s mocí v podobě nastupujícího komunistického režimu, který pomalu ale jistě začíná ukazovat svou pravou tvář. Narozen 8.2.1930. Mé skutečné jméno je Emanuel Bon. Jsem zázrak moderní poezie. Nejraději bych tě zabil.